protože jsme se dlouho neviděli. To teda vůbec nemám představu a v podstatě to ani nechci vědět a strašně se bojím. Tisíce! Mě strašně zajímá hrozně věcí. Už leta teda. No, mám hroznou trému, protože si myslím, že to je zábavný pořad a mělo by to být zábavný a já vůbec zábavná nejsem a nemám žádný vtipný historky, takže tréma je prase.